Takže je pátek, jsme u Dandu, moje oblíbená hospůdka, Gábina desítka, musíš se odhlásit, český karpáčo, šipečka venku, pohodová hospůdka. O 40 let, kdyby se zvrátil zpátky, tady to bude vypadat furt stejně. Pojď s náma na pivko. Tak čau. Český karpáčo. Největší bomba s tou cibulkou takhle. Ty vole. No pojď. Rohlíček. Takže píše se nějaký rok, třeba 90, a můj strejček, Rudolf, tamhle naproti v baráku dělal státní veterinární správy. Ta hospoda, to, co je na ní krásný, je to, že ta hospoda furt vypadá úplně stejně. Takže na Rudolfa. Máme to ovoce docela rádi. To nemůžeš. To proto za mě letu textilky. Pivíčku patří šipečka.